Tvůj vzor? Nemám vzor. Tvůj největší talent? Asi sledovat. Uh-huh. A co ti naopak vůbec nejde? Čeština. Co je tvůj největší životní úspěch? Život. A čeho v životě lituješ? Ničeho. Uh-huh. A máš nějaký ještě životní sen další? Mám, chtěl bych si zkusit zasekat v Japonsku na mistrovství světa. A tvůj oblíbený cvik? Asi břicho. Kardio nebo silový trénink? Kombinace. Rap nebo elektronická hudba? Rap. Maso nebo vegetariánská strava? Maso. Talent nebo vůle? Vůle. Sláva nebo soukromí? Soukromí. Městská hromadná doprava nebo auto? Auto. A teď se zeptej ty mě na jednu otázku. Kolik jsi měl sexuálních partnerů? Nula. Naším dnešním hostem je Robert Rosenberg, moderátor, trenér boxu a bývalý herec filmů pro dospělé. Roberte, jak dlouho už se nevěnuješ hraní? 12. rok už asi netočím, ale furt jako některým lidem pomáhám jakoby s produkcí nebo s organizováním, vymýšlením nápadů a tak. A jaký byl vlastně ten impuls? Proč jsi to přestal dělat? To by mě zajímalo. To je strašně jednoduchý. Já jsem se jednou probudil a zjistil jsem, že mě to nebaví, tak jsem s tím seknul. Prostě nic víc, nic mín. No a tehdy ses k tomu dostal jak? Tak já jsem se živil jako tanečník, já jsem dělal scénický tanec, výrazový tanec, balet. A potom jsem vlastně přešel do Prahy, kde jsem fotil a byl jsem jako model docela úspěšný. No a začal jsem tancovat v Radosti FX, tam jsem se potkal s Robertem Vanem, který měl přímo na Radosti ateliér. Nafotil jsem u něj nějaký akty, který jsem potřeboval, nebo já jsem potřeboval nějaký fotky do modelingové agentury. A slíknul jsem se a on mě tenkrát řekl, jo, jako s tímhle vybavením nechci zkusit točit porno, tak mě to tak nějak vrtalo hlavou. Já už jsem předtím měl takovou zkušenost, protože jsem objevil doma sbírku mýho tatínka porna a začal jsem jí prodávat a zjistil jsem, že tam jsou dobrý peníze. Jak jsem si říkal, hele, když tam je tolik dobrých peněz, proč to neskusit? No a prostě pak jsem si obešel castingy, objehal jsem si to a rozhodl jsem se, že prostě budu točit porno. No a cítíš na sobě nějaký následky? Třeba mentální nebo fyzický? Přece jenom dělal si to nějakou dobu. Mám utrženou předkošku. To mi slečna, co mi... Jako fakt. Jako opravdu. Jako vážně. Ajaj. Dostalo se jí to mezi rovnátka, utrhla mi to. Tak to je asi jediný následek fyzický, psychický. Nemůžu moc koukat už na porno, protože na to koukám moc odborně. Jasně. Koukám, jaký jsou světla, jak je to nastavený. Takže to mám trošku složitější, ale jinak asi žádný. Mm-hmm. Ani pohled na ženy se ti třeba nezměnil, nebo tvůj sexuální život? Jako... Já myslím, že mám skvělý sexuální život, mám skvělou partnerku. Ve všem si vycházíme vstříc a naopak na to, že vlastně jsme spolu více jak 12 let, tak vlastně máme pravidelný sexuální život. Teď jsem koukal zrovna v nějakých statistik, které nedávno vyběhly, tak jsem zjistil, že jsem nadprůměrně výkonný po tomhle věku, takže furt mě to baví, mám to rád. To je dobře, to je dobře. No a kdyby jsi byl teda na začátku, znova, a stál by si před tím rozhodnutím, jít do toho nebo ne? Šel bys do toho? Asi kdybych byl stejně mladý, měl stejné možnosti, šel bych do toho. Šel bych znova do toho. Myslím si, že to byla dobrá cesta, hodně mě to naučilo. Naučilo mě to sebeovládání, naučilo mě to odpojit od sebe lidi, kteří prostě stejně za to nestojí. Naučil jsem se ignorovat lidi, prostě naučil jsem se nikoho nedoprošovat, prostě jdu si sám svoje a nenechám si do toho mluvit. Prostě dělal jsem to tak a myslím si, že právě i díky tomu trenérství a tak dále, prostě spojilo se to, myslím si, že to byl v daný okamžik, v danou dobu velmi dobrý biznis za dobrý peníze. Tak to je dobře. No teď bych trošku nakoukla do zákulisí toho pornoprůmyslu. Jak se chovají třeba právě ty producenti nebo nahrávací společnosti? Člověk často slýchá, že to chování třeba vůči těm hercům není úplně ukázkový, ale já jsem tam nebyla, takže jestli máš nějakou zkušenost. Já samozřejmě mám nějaké zkušenosti. Měli jsme jeden incident s Rokem Siffredim,
ohledně toho, jak mluvil o těch holkách, ale ve své podstatě zase jako s odstupem času musím říct, že i on měl pravdu, jo? Protože spousta těch holek tam přijde jenom pro ty peníze a nechtějí odvíct žádný výkon. Je to z jejich strany prostě takový, že si myslí, že ty peníze dostanou zadarmo. Mm. Jo? A já říkám, peníze jsou důležitý, jsou vlastně hnací motor, ale musí si uvědomit, že vlastně bez těch peněz to nemůže fungovat dál a musí prostě snažit se do toho dát i část sebe. Mm-hmm. Takže spoustu těch producentů chápu. Nechápu moc producenty, který třeba ty holky předtím opijou nebo něco takového, ale zas na druhou stranu, když ta holka to tak chce a spousta těch holek to vyloženě vyžaduje, proč ne? Jasně, tak pokud si člověk sám řekne, to je pak jiná. No a ještě bych se vrátila těm jakoby návykovým látkám. Doslechla jsem se, že třeba občas právě ty společnosti nabízí hercům třeba i nějaký jako doping v uvozovkách, buď třeba na erekci, nebo u žen na mokrý orgasmus, že jsou prej na to nějaké podpůrné léky. Je to pravda? Je to pravda, ale já řeknu, zase já si myslím, že když chce, tak si to vezme, když nechce, nikdo ji nemůže nutit. Mm-hmm. A já sám jsem zkusil některé látky jako zkusit a naopak jsem zjistil, že to je pro mě daleko horší. Mm-hmm. A v té době, kdy já jsem točil, tak žádné věci jako Viagra a takovýhle neexistovalo, takže já jsem musel být čistý a i tak jsem vydržel prostě 8 hodin, 10 hodin prostě stát v erekci a být na place. Takže to nebylo jednoduchý tehdy, tak jak to mají teďka. No a kdyby si směl vzpomenout na nějaký třeba nejhorší zážitek? Tak to mám jeden, který opravdu mám hodně, hodně zafixovaný a to bylo v Cannes na filmovém festivalu. Shodou okolností včera jsem viděl dokument o Pierre Woodmanovi, který běží na HBO, myslím, že to je. A vzpomínám si, protože to byl kus jejich party. A bylo tam právě z té party a my jsme den předtím natáčeli na sluníčku, bylo tam nějakých 40 stupňů a my jsme byli oblečený v latexu celý na tenisovém kurtu, na který celý den pražilo slunce a musím říct, že jsme tam byli dva kluci, dvě holky a vlastně druhý klučina ten bomdel úplně a ta jedna holčina taky, takže nás museli chladit vodou a to, ale dotočilo se to, trvalo to strašně dlouho, bylo to hrozně náročný, i nám nechtěl pořádně stát a tak, ale dodělalo se to, prostě zvládli jsme to, ale byl to jeden z nejhorších snad mých zážitků. Zajímavý. No a teď bych se teda vrátila úplně celkově k tomu pornu a z hlediska jako diváka. Teď se právě docela mluví o tom, jaký má porno právě vliv na psychiku lidí. V tom smyslu, že třeba chlapi pak mají nějaký moc vysoký očekávání, nebo je už třeba nic moc nedokáže vzrušit právě proto, že jsou přestimulovaný tím, jak na to pořád koukají. Máš na to nějaký názor? Myslíš si, že to je jako možný? Tak já si myslím, že to je přesně všechno o hlavě. A já jsem tohle z toho řešil s panem doktorem Uzlem, ještě za jeho života několikrát a naopak on i sám říkal, že si myslí, že naopak to porno jako částečně pomáhá právě k tomu, aby ty chlapi trošku měli i tu sebedůvěru, aby se s tím trošku naučili pracovat a já za sebe můžu říct, já s tím fakt problém nemám. Tak to je důležitý. No a teďka všiml jsi třeba něčeho, co u většiny herců se třeba objevuje? Jestli mají právě nějaký kolektivní následek, jestli je tady nějaký znak, který vlastně na těch hercích zanechá nějakou stopu. Já si nemyslím, že něco takového jakoby je. Spíš je problém, že spousta těch herců nedokáže právě odejít včas a začnou mít problémy s tím, že třeba už jim nefunguje ta erekce i v té době, kdy vlastně spousta podpůrných látek a tak. A pak spáchají sebevraždu. Takže vím, že opravdu těch pornoherců, který spáchají tu sebevraždu, je strašně moc. A v tom pak jsou ještě asi další celý ten lifestyle prostě dohromady. Přesně tak, jasně. Přesně tak, jo. Prostě je to složitější, ale prostě to k tomu v životu patří. Jasně. Slyšel jsi o OnlyFans? OnlyFans jsem slyšel, některé moje kamarádky tam jsou, některý známí tam taky jsou. Co na to říct? Jsou tam složitý otázky toho, co dělat, co nedělat. Ale je to celkem dobrý nápad, když se tím ten člověk vydělá, proč ne? Jako, já to neodsuzuju. Já vždycky říkám, když chtějí dělat to a ještě jim to jako baví je to a vydělá jim to, proč ne? A myslíš si, že není to trošku jakoby
pod cenou, když vlastně slečna má tam nějaký poplatek, třeba $5 měsíčně za to všechno a třeba, jak jsi říkal, že v tvých časech se prostě tady to jako vyplatilo finančně fakt hodně. Ono to není pod cenou, protože tam nemá jednoho člověka, že jich tam má spoustu. Jasně. A tím se to nastřádá. Já jenom pro zajímavost, já jsem měl období, kdy na moje videa denně koukalo 8 milionů lidí. Opakuju znova denně, což bylo úplně neskutečný. A ty lidi tenkrát platili, jestli se nepletu, $1.99. Mm-hmm. Jo, ale když si to vynásobíš 8 milionama, každý den, tak jako pak to je prostě taková částka, že to člověka celkem uživí. Jasně, takže jde hlavně i o to množství, to je pravda. Ale ty peníze nešly mně teda, jo, takže... No. To je druhá věc právě. Kdyby si tehdy měl OnlyFans, tak třeba by to bylo celý jinak. No a co by si doporučil začínajícím pornohercům? Teď je ta doba možná asi trošku jiná, ale taky tak zkušenosti máš. Já vždycky říkám, důležitý je vytrvat, jako u všeho, prostě jít pomalu a jistě nahoru, snažit se prostě pochopit, vnímat svoje vlastní tělo, co vůbec dokáže, co nedokáže, stresový situace, kdy vlastně s tím může pracovat a kdy ne. No a potom obíhat castingy, jako slyšel jsem několikrát v poslední době, že musí nejdřív točit s klukama, to mně přijde hodně přitažený za vlasy, protože když prostě ten kluk není bisexuál nebo není na kluky, tak naopak to pro ně musí být strašný odpor a stejně nepředvede výkon, s kterým by mohl pak točit to normální. Takže můj osobní názor je prostě ne vybírat si jenom castingy, kde to je prostě s holkama, podle toho prostě se postavit, no. Jasně, takže ta cesta se určitě dá udělat jinak, než nám teďka jakoby předesílaj. Dobře, no já bych teďka trošku otočila list. Chtěla jsem se tě zeptat, jak jsi se vůbec poznal se svojí současnou ženou. Tak to je jednoduchý, ona je fotografka a fotila mi moji první svatbu, kde my jsme se vlastně seznámili, nebo seznámili jsme se na svatebním veletrhu, tam jsme se domluvili na nějakých fotkách, no a když mi fotila svatbu, tak prostě jsme se dohodli, pak jsme se párkrát potkali v soukromí, no, pak jsme se dlouho neviděli, pak jsem se nudil, jednou jsem jí potkal, pozval jsem jí na kafe, no a bylo to. Hezký. No a co ona a tvoje minulost, jak ona to vnímá? To by mě třeba zajímalo jako ženu, musí být jako to mít hodně dobře jako srovnaný v hlavě, nebo jak ona na to pohlíží? Ona to věděla samozřejmě už předtím, ale... Jako já musím říct, že asi to musí mít hlavy srovnaný. Ví o tom, prostě funguje tak v dnešní době. A já jako... O čemkoliv se chceme bavit, tak se prostě otevřeně bavíme. Jo? Jako i o tom, o mý minulosti, o současnosti, o budoucnosti. Prostě musíme. To mi právě přišlo i hezký, jako... No... Člověk by to vlastně, nemyslím to teďka vůbec osobně, ale neřekl by to, že vlastně i po takový životní zkušenosti máš prostě srovnaný rodinný život a je to prostě hezký. Je to hezký. Co tvoji synové, už si s nima toto téma nějak otevřel nebo plánuješ s nima o tom mluvit? Tak vtipný je, tomu staršímu je 15, takže samozřejmě ve škole už mu to tam naznačili, on se k tomu postavil po svým. A myslím si, že pochopil, že to byla moje věc, moje rozhodnutí, můj život a myslím si, že jako to celkem ustál. Co se týče druhého syna, tak tam tchyně na něj jednou vyrukovala, že jsem byl nejlepší pornoherečka, opakuju znova pornoherečka, tak kolikrát to ve školce jako přednese, ale já si myslím, že na to má dost času a já si myslím, že i to vlastně utváří osobnost toho člověka, jestli prostě dokáže za těma rodičema stát, jestli dokáže prostě s tím fungovat a můj osobní názor je, že oba dva to prostě přijmou, buď dobře nebo špatně, ale musí to přijmout. Jasně, seš táta, je to tak? No teďka už bych se dostala úplně k jinému tématu, to je box. Jak jsi k tomu dostal? Jaká byla ta tvoje cesta? Moc dlouhá. Tak, já jsem začínal ve 12 letech. Takže už to je, ježiš, kolik mě, 48, takže to je 36 let, už boxuju. Já jsem dělal karate, kickbox, pak jsem na učňáku se věnoval jenom vyložení karate, ale náš vychovatel boxoval, takže jsme tam s klukama občas zaleškovali. No a pak jsem vlastně v roce
myslím, 92 poprvé odešel z domova, když jsem nechal dopis na rozloučenou mamince, že odcházím do Prahy dělat box a kickbox. Ten dopis mám do dneška schovaný, respektivně maminka ho schovala, takže ho mám. A vlastně pak jsem tady přišel do Prahy, trénoval jsem, potkával jsem různý lidi, nikdy jsem si do ničeho nenechal moc mluvit, prostě žil jsem si svůj život. Pak jsem se dostal vlastně se svojí bývalou přítelkyní do Hradce Králové, kde jsem vlastně boxoval za policejní klub a už jsem u toho nějak zůstal, už to zůstávalo, prostě bylo, furt tu lásku jsem měl, i když jsem točil, tak prostě jednou, dvakrát do týdne jsem si šel zabouchat, dvakrát, třikrát do týdne zacvičit, abych měl aspoň trošku postavu. Takže bylo to pro mě jako celý život, je to prostě jako láska na celý život. Já když nad tím vlastně přemýšlím, tak já jsem vlastně strašně jednoduchý v tom, že vlastně, když si něco zamiluju, tak mi to zůstane na celý život. To je hezký. No a plánuješ nějaký zápasy, nebo už to vidíš spíš z toho pohledu, že chceš koučovat ostatní a pomáhat jim k tomu? Tak přece už mi je 48 roků, takže no, už to nejsem... To nevadí, ne? To vadí, to už je hodně vysoký věk na nějaký vrcholovný. Ale řekl jsem si, že v 50 ještě, jako si nějaký zápas sranda dám. Máme takový domluvený s kamarádem, prostě s velmi úspěšným českým boxérem, že bychom něco udělali. Prostě uvidíme, nechávám tomu otevřený hranice, ale furt se snažím jako trénovat, furt se snažím i s klukama spárovat, snažím se prostě nějak udržet v té kondici, ale nedělám to kvůli nikomu, dělám to vyloženě kvůli sobě, že chci, abych prostě nevypadl z toho rytmu, abych prostě dokázal s těma mladšíma držet krok, zároveň být i motivace pro ty ostatní a ukázat, že to jde. Jasně. No a koho nejčastěji trénuješ? Kdo všechno u tebe může trénovat? A jsou ještě třeba volný místa? No, jelikož asi vidíte, že my jsme docela malý klub, nám se sem moc lidí nevejde, tak už si začínám docela vybírat, s kým trénuju. Většinou nechci žádný takový ty, co přijdou jednou týdně. Prostě chtěl bych, aby to ty lidi brali vážně, aby mohly být i nějaký výsledky. Další věci, já si vyloženě zakládám na tom, že každý si musí zkusit aspoň zápas, že prostě nemá cenu trénovat bez zápasu. Výjimku dělám u dětí a výjimku dělám u postižených. Johanko, já bych poprosil, dejte stínovej, ať to nebouchá. Výjimku dělám u dětí, výjimku dělám u autistů, protože trénuji autisty a trénuji i některý tělesně postižený, takže tam se snažím, aby spíš je to bavilo a hlavně, aby to brali jako rehabilitaci, protože ten box je skvělá rehabilitace a skvělá práce i pro hlavu. To je hodně zajímavý, že trénuješ i třeba s lidma, co mají nějaké postižení. Tam je to teda asi trošku hodně jiný. I v tom, jak zacházení, tak ten styl tréninku bude asi trošku méně náročný, předpokládám. No, nebo... jak u koho, ale já se snažím spíš, aby je to bavilo, aby prostě měli tu motivaci se sem vracet, protože přece jenom mám třeba ty autisty mám hodně, hodně těžký, jo, takže tam prostě je to spíš o tom namotivovat je a chtít s nima jít dál. Jasně, aby prostě u toho vydrželi a těšili se. No a jaký máš názor na to Clash of the Stars? Myslíš si, že to je fraška nebo to nějakým způsobem pomáhá trošku popularizovat jako ten sport? Co si o tom myslíš? Já si myslím, že trošku to ten sport spíš degraduje. Než by mu to pomáhalo. Na druhou stranu, jelikož přesně říkám, vždycky se na všechno musíme koukat ze všech úhlů pohledu. Já jsem tady měl jednoho člověka, který to chtěl trénovat. Po prvním tréninku zjistil, že to bolí, že to je dřina a už nikdy nepřišel. A já bych třeba lidi z Clash of Stars netrénoval, pokud by se nezavázali, že prostě tady budou aspoň třikrát do týdne, že budou makat. Proto mě spíš překvapuje, že tam kolikrát vezmou lidi, kteří opravdu nejsou natrénovaní. A většinou to vědí 3-4 měsíce dopředu. Netvrdím, že se za 3-4 měsíce naučí boxovat, to vůbec nejde. To prostě je minimálně rok, než tam je nějaký ten posun. Ale je možný je nějak rozejbat, nějak to pracovat. A to je prostě jediné, co mě vadí, že tam není. Ale už teď se snaží i dávat nějaký zápasy, aby to mělo trošku nějakou úroveň, aby to fungovalo. Ale prostě není to můj šálek kávy. Ale lidi to zajímá, lidi jsou ochotní za to zaplatit a když za to jsou ochotní zaplatit, tak by byli blbí, kdyby to nedělali. No, to je můj názor. Rozumím.
No a taková poslední otázka, co by si doporučil začínajícím boxerům? Trpělivost. To je asi nejdůležitější věc, protože těch věcí, co se v tom boxu dá naučit, je strašně moc, opravdu strašně moc. A jak říkám, v boxu jsme tady počítali 36 let a furt se učím. Mm-hmm. Furt se učím. Já jsem objel hodně gymů po celém světě. Byl jsem několikrát v Americe, v nejlepších gymech v Americe. A nešel jsem tam proto, abych jenom koukal, ale já jsem se tam měl učit. Já jsem sledoval ty trenéry, učil jsem se pochopit principy, jak oni to učejí. Byl jsem v Anglii, byl jsem v Holandsku, byl jsem v Německu. Prostě snažím se pochytit a snažím se z každého vybrat to, co mě třeba nejvíc vyhovuje. Jo? Jako, jak říkám já, každý by si měl vzít to, co je dobrý, ale měl by znát všechno. Mm-hmm. Jo? Měl by mít co největší přehled, ale vzít si jenom to, co pro ně je prostě nejlepší. To je dobře, že se pořád vzděláváš. Já ti moc děkuji za skvělý rozhovor, přeju, ať se ti daří a děkuji, snad děkuji. Se zase uvidíme.